že Marek Krátký hodnotí vítězný zápas nad Třincem, zvlášť když se sám postaral o jedinou branku v utkání, takže jak hodnotíš dnešní páteční zápas? Tak 100% kladně, věděli jsme, že Třinec sem asi nepřijede hrát žádný vytažený fotbal a bude se snažit nakopávat na vysoký útočníky, takže do toho jsme s tím šli. Já myslím si, že stopeři si s tím poradili slušně a naopak my v první půli jsme na ně docela vlítli, snažili jsme se hrát i po zemi a myslím si, že z toho pak vyplynuli ten můj gól, takže zápas rozhodně hodnotím pozitivně. Jak bys popsal tu svoji branku z první půle, byla po zemi taková technická? Tak kluci tam zatáhli po levé straně balón, tam nevím, kdo to ani na mě, myslím, že to byl Dan Procházka, který to na mě prostrčil a já už slyšel jenom na druhé straně Máru Stradu, že si na mě volá, ale já jsem ho tam nikdy neviděl, tak jsem si to posunul zpátky na levou a někomu pod nohou jsem vystřelil a nebyla moc prudká, ale za to byla přesná a zapadlo to tam. Ve druhém poločase byl Třinec poměrně aktivní směrem dopředu. Zdálo se mi, že ten zápas je trošku podobný z prvního kola se Sokolovem. Dají se tam srovnat nějaké podobnosti? Dá se to srovnat akorát dá se to srovnat v tom, že vlastně ten soupeř byl o něco lepší, ale ten vývoj byl malinko jiný. Oni se snažili fakt nakopávat na ty vysoké útočníky a ty to sklepávali do druhé vlny, což my jsme tam blbě zachytávali a to byl asi ten největší problém, když to Sokolov přišel, že nás zatlačil kombinačně ale jak říkáš, ten druhý poločas byl z naší strany horší a na tom určitě musíme zapracovat. Ale každopádně, co říkáš na bilanci, 3 zápasy, 3 výhry, 9 bodů a čelo tabulky. Je to krásný, my jsme věděli, že tenhle zápas když zvládneme, tak to bude fakt pěkný a do toho jsme s tím šli, věděli jsme, že Třinec má 0 bodů, takže budou chtít vyhrát, ale v tom chtíči jsme se jim vyrovnali a myslím si, že jsme si pak bylo vidět, že jsme se hrábli na dno a že jsme to chtěli víc, tu výhru. Ty znáš z Hradce Králové golmana Jirku Lindra, který dnes by se také dal vyhlásit za hráče zápasu, měl tam skvělé zákroky, tak byl jsi jistý, že to prostě pochytá, že to... Já Lindro se znám už přes 2,5 roku vlastně a vím co umí, takže přesně tyhle ty zákroky on předvádí, už tady kluci už ví, co umí, takže jsme strašně rádi, že to chytil, už v Chrudimi nás podržel a vždycky se nám líp hraje, když víme, že ten golman za náma podrží, když je potřeba a klobouk dolů před ním, protože to byly situace, které jen tak někdo by asi nechytil. A potom, co říkáš tomu horku a velkému vedru, se kterým se hráči musí vyrovnávat během zápasu? Tak mě osobně to třeba úplně moc nevadí, ale akorát jo, mi dneska mrzelo, že rozhodčí, nevím s kým se bavil, ale že nenařídil tu přestávku v půlce půlky vlastně, která vždycky občas bývá, protože ještě navíc dneska s Márou Strahou jsme to měli v první půli až na druhé straně, takže jsme tam to občerstvení úplně tolik neměli. Ale jinak jako mě osobně to nevadí a je to poroba s tými stejný, takže si myslím, že i dneska si myslím, že bylo vidět, že naběháno máme a nějak ty týmy prostě nás nepřeběhají a ty zápasy potom do budoucna si myslím, že se může rozhodovat třeba od té 80. minuty, takže když budeme mít naběháno, ať je horko, jaký chce, tak tam můžeme pak ty zápasy rozhodovat.